Hazardní hry mohou být vysoce návykové a riskantní. Prosím, hrajte zodpovědně. Zdarek Zabijáku, vítám tě u dalšího videa. Máme 2000 korun na CSGO luck a jdem si zatočit. Každopádně, pokud je ti 18 plus a chtěl by si zatočit nějak responsible na téhle stránce, použij promokod EXOT1337 do odkaz, které dole pod videem. Dostaneš 100% depozit bonus, dostaneš zadarmo kejsky a hlavně tím extrémně podpoříš. Děkuju moc a vážím si toho. Ještě na začátek bych chtěl říct, že všichni víte, nebo pokud nevíte, tak teď už to víte. Moje auto je Megane 2 v RSu, bohužel posral se mi motor, takže teď prostě potřebuji nějakých 15-20 tisíc na opravu mýho motoru. Bohužel mám ještě druhý auto, což je trojkový Megane 1.6, hádejte co, potkal se mi motor, potřebuji dalších 15-20 tisíc korun. Takže jsem vám jenom chtěl za začátku říct, že prostě teď jsem totálně ve finanční krizi, potřebuji někde rychle splašit prostě 60 klack. Takže nevím, co budu dělat, nevím. Doufám, že tady vytočím všechno. Doufám, že spolupráce bude platit pořádný prachy, abych to zaplatil. Takže z toho mám trošku jakoby blbou náladu, ale video pro vás musí být. Takže dneska to video asi nebude moc přehypovaný, ale tak já doufám, že mi to pro tentokrát proměnete a protože ty informace jsem zjistil teď rychle a na osnovu vůbec dobrou náladu. A kdybyste mi chtěli náhodou třeba nějak přispět nebo něco, tak nejvíc, co pro mě můžete udělat, je sdílet můj YouTube kanál svým kamarádům. Nechce od vás ani korunku, nechce od vás ani korunku. Jediné, co mi bude stačit, je, abyste to sdíleli kamarádům, aby tyhle videa měly větší dosah. A já jsem třeba viděl nějakou korunku z reklam nebo z víc zhlédnutí na gamble videích a tak. Vůbec nechci od vás ani korunku, ale jestli od vás něco chci, tak by to bylo prosím to sdílení a třeba lajček nebo komentář pro algoritmus. Děkuju moc, jste nejlepší komunita na světě. A samozřejmě furt platí giveaway do 31.5., což je pravděpodobně asi dneska, když na tohle video koukám, dneska vychází, kde je poslední den, kdy se můžete zapojit do giveaway o M4 Statrak Neonoir, která je pouze pro členy. Dobře, jdeme na to, jdeme si zatočit, borci. Takže jsme tady na stránce a dáme case battle, máme 2000 kojníků a dáme most popular, 100 až 500 a roztočíme. Zkusíme ze začátku jeden pěkný battle, uvidíme, jestli z toho něco bude. Troufnu si říct, že ne. Máme 2v2, snad to budu mít dneska takovou smůlu. Hned battle za polovinu balance, snad to jde. Ještě jsem chtěl říct samozřejmě shoutout nejlepšímu pití na světě, banánový Tiger, díky Tigerovi za to, že mi dohodil spolupráce, nebo že mi poslal nějaký plechovky, a my už jdeme točit. Takže hned ze začátku, oni vytáhli rukavice, my jsme vytáhli jenom duelky, takže hned ze začátku na hovno. Jdeme na Chameleona, z Chameleona jsme nevytáhli nic, oni Aridy, a poslední case je, mám pocit, doplert up, a s týmy vytáhneme úplný hovno. Takže jsme to prohráli, tenhle battle ani nezaplatil, mám pocit, zaplatil úplný hovno, zaplatil, vydělal 100 coinů. Máme 900 coinů hned ze začátku, máme smůlu jak svině, já už s tím počítám, já ani nepočítám s tím, že bych něco vyhrál. Já vyhrát, neblbni ty vole. Naklikáme tady nějaký pořádný kejsky a rozjedem pecky. Zkusíme, ještě tam přihodíme jednu kejsu, protože mě je tam třeba takhle. Je to za 700 coinů, 2v2, zase bez crazy modu, uvidíme, jak to vyjde. Mám když jak už jenom 209 coinů, to už je rukou, slušná bída. Každopádně, borci, ještě jsem chtěl říct, že pokud mě neznáte z TikToku, tak já ho dělám i videa na TikTok a hlavně streamuju Counter-Strike na TikToku, takže pokud vás zajímají streamy, určitě běžte na můj TikTok EXOT1337, na kterém dělám denně streamy z Counter-Strike. Buď z matchmakingu, nebo se učíme smoky, učíme se skákat a tak dále. Takže určitě nabíhejte na tu stránku EXOT1337 na TikToku a tam se uvidíme. Každopádně, jak to vypadá momentálně? Momentálně to vypadá tak, že vyhráváme, ale ne moc. Medium 50 na 50, tady by nám pomohl double pool. Přesně takovejhle třeba, 150 coinů k dobru. O něco málo vedeme, jdeme na seeing cred, samozřejmě určitě nic nepůlnem, je to tak. 50% nůž, my jsme půlnuli 2, oni taky, oni budou mít dražší asi, je to tak. Ale ne teda o moc. LSDčko, vytáhli jsme lepší, ale nic moc, ten Huntsman by nám těžce pomohl, ten Huntsman Doppler. Jdeme na Poison case mě vždycky potopí. Tentokrát mě zas tak nepotopila, jako nic moc, ale vytáhli jsme něco. Jdeme na Hydru, z Hydry nám padne shit, úplnej shit. Týpci nás těžce dohnali, vedeme jenom o 50 coinů. Premium bananas. Vytáhli jsme o něco málo lepší, vedeme o 80 coinů a random AK.
To vypadá, že jsme půlnuli všichni to stejný, tak to vypadá, že jsme vyhráli. To znamená, že jsme vydělali nějaký 1000 coinů, 1050 coinů, dejme tomu 1070, ok, jsme na 1280, most popular, 1 až 100, dáme 1v1 a dáme tam, mně se líbily tady ty dražší casey, co tam jsou, highest risk, to jsem nemyslel, já jsem myslel highest dollars, a dáme tam, takhle stačí, ještě hydru, ta se mi líbila. A ještě poison. Za 716 coinů 1v1, žádnej crazy mod. Prostě klasická 1v1. A jdem to rozsekat. Moc v to doufám. Fakt bych si to přál, abychom to vyhráli. Fuh, tak jo, pojďme na to. Poison. Začínáme tech 9, on má stiletto, to stiletto je samozřejmě dražší. 300 coinů za to stiletto. To mi přijde nějak moc. Jdeme na hydru. Z hydry já M4, on SSGčko. OK, to je hovno. Jdeme na tuhle kejsku. Oba dva hovno, ty vole, to zatím vypadá jako těžká bída. Let's dance, nějaký nožíček aspoň. Jo, na druhé straně nožíček. Já za 70, on za 125, prohráváme o 220 coinů. Prémiový barány. A prémiový barány mi nepřinesli ovoce, samozřejmě jemu dali rukavičky za 300, mě to dalo M-ku za 20. Gold plated. Vytáhl jsem Gutknife, ten určitě nebude stát tolik, 318, prohrávám o 200 coinů, jdeme na Chalk, tady bych musel zase vytáhnout nějaký nůž, což jsem vytáhnul, 300, 200, jeho USPčko staví 90, nechápu, prohrávám o 90 coinů, o 80 coinů, tady bych musel vytáhnout nůž a on nic, a oba jsme vytáhli nic, takže jsem to prohrál, zaplatilo to přes 1500 coinů, skoro 1600 coinů. To je škoda, no. Škoda, že prostě týpek vytáhnul 2,4%, 8%, 2,3%. Proč já jsem nevytáhnul jako 2%, ale šitový 4%? No to, tohle je škoda, no. Bohužel. Máme 562 coinů, za těch 562 coinů uděláme určitě all-in. Já se tady s tím nebudu piplat, takže dáme zase od nejdražších. Sice od nejdražších, ale nebudem dávat tyhle ty úplně drahý. Nasolíme tam spíš takovýhle kejsky, dáme tam i poison, dáme tam hydru a vlastně to je ve všechno, více nevejde. Ještě můžeme dát něco za 20, dáme tam 10% rifle. Dáme zase 2v2 a jdeme na to. Rád bych něco vyhrál, jakoby. Rád bych fakt něco vyhrál, já prostě za ty videa absolutně nechodím do profitu. A fakt mě to mrzí. Mrzí mě to, protože vím, že na této stránce se dá udělat profit, akorát asi ne se mnou, nebo já nevím. Na první kejsce vytáhnu 0,3%, jenom abyste věděli. Na první kejsce vytáhnu 0,3% M4 za 260 coinů. Vytáhnul Vulkána za 90, ale já už nevěřím tomu, že tohle se podle mě už nedá ani vyhrát. On hitnul tak insane procento, že tohle už nejde otočit prostě. Máme 260 coinů, on 400, prohráváme přesně o 200 coinů. Teď jdeme na, nevím co je po LSDčku, na Katanu. Máme z toho jeden nůž za 160, OK. Prohráváme o 33 coinů. Symbiot, nevím, se na to. Vytáhli víc, of course, samozřejmě. Prohráváme o 114 coinů. Toxic Waste, pomeň nějaký rukavičky aspoň. Máme tam dvoje rukávy. Fú, prohrám zase o 60 coinů přesně. O 60 coinů přesně. Poison. Vytáhl lepší. Jdeme na poslední kejsku. A nevytáhnul jsem nic, zatímco on vytáhl double pull. Jo, prohrál jsem, tak pozor, my jsme půlnuli. Já jsem tohle ten battle prohrál o 40 coinů. O 40 coinů jsem ho prohrál. Nic, borci, já mám fakt na píču náladu, omlouvám se, že tohle video prostě na hovno. Je to na píču, prostě situace momentálně. Potřebuji vydělat hrozně peněz a opravit prostě auta, protože prostě mi nejezdí auta, vole. Díky moc, díky, že jste mě sdíleli, tak jste nejlepší. Díky, mějte se krásně a těším se na vás u dalšího videa, ve kterém přísahám a slibuju vám, budu mít určitě lepší náladu. Mějte se hezky. Zatím ahoj. Čau. A ten coin flip jsem prohrál. Ach jo, ty píčo. Potřebuji fakt někde splašit ty prachy, tak praskne péro.